Co má člověk z toho, že je agent? Noční vstávání. Brajc. Zástupce ředitele Sanchez, máme problém. Nikdo vám nic neřekne. Co to sakra je? Víc říct nemůžu. Nemůžeš, co to má být? Děláte, že jste, kdo nejste? No a pak váš den před důchodem zastřelí a je hotovo. A peníze? Ty taky nestojí za nic. Finanční nám povolí maximálně 10 tisíc. Bude to stačit? Námořní vyšetřovací služba New Orleans. Ve středu ve 20.30 na Nova Action.